čau pánové, je trošku při ránu v sobotu, 4:45 necelých. Já jdu losovat kartu, kterou tady máme toho Davea Andrejčáka v razu, tady napíšu, že jsme živě. To je tady. Teď si skopíruju vaše pozice, které tady máte. Jsem trošku nepřipravený, tomu už taky zaplatil, jenom že to tam není dopsaný. Jsem malinko nestíhal. Tak, dáme to do randomizéru. Tak, všech 10 pozic. A zase 3x losujeme, kdo je po třetí na prvním místě, kartu vyhrává. První losování. Druhý losování. A třetí losování, 3x losováno a kartu získává Honza Vodrážka. Tak, já gratuluju vítězi a poprosím ho, aby mi zaslal soukromou zprávu. Mějte se.